To téma, o kterém dneska budeme hovořit, práce s týmy, je něco, čemu se věnuje více než 20 let. A vlastně ta prvotní idea něco takového uspořádat, která vznikla na začátku roku, byla dána tím, že jsme si uvědomili, že v listopadu tohoto roku, to bude přesně 20 let, kdy vznikla první sociomapa a sociomapovací studie, a že by bylo záhodno to oslavit. A jak to tak bývá při oslavách, tak je to taková příležitost rekapitulovat celou tu cestu, co jsme se během toho naučili, jaké lekce jsme se naučili, a sdílet je s vámi, protože některé z nich mohou umožnit to, že někde budete mít zkratky tam, kde jsme zašli příliš daleko, anebo kde jsme zjistili, že to není úplně ta nejlepší cesta, jak s tými pracovat. Zároveň je to příležitost podívat se, kde jsme právě teď, a to v širším kontextu práce s týmy. Tak já bych rád ukázal, kdo je zodpovědný za sociomapování tím, že vytvořil podmínky, že to mohlo před 20 lety vzniknout. Je to ten muž, který lítá v beztížném stavu napravo, doktor Sikora, plukovník. Byl v 60. letech špičkovým letcem, ale po událostech 68. roku byl z armády vyhozen, což pro něj bylo velmi těžké, protože tu svou práci miloval. A tak se k ní dostal oklikou, takže se rozhodl studovat, vystudoval sociologii a začal zkoumat letce, začal se věnovat té své lásce letectví a kosmickému výzkumu jako výzkumník. A po 89. roce, kdy se tady objevily nové možnosti, tak vytvořil takový ústav, zajímavý ústav, Stress Centrum se jmenoval ten ústav, a to byla kombinace psychologického ústavu a zároveň části armády. Ale to hlavní to bylo to, že vlastně byly vytvořeny podmínky pro to, abychom skutečně pracovali na výzkumu, který byl okamžitě prověřován praxí. Já bych uvítal pana doktora tady mezi námi. Jestli můžu poprosit. A pan doktor Sikora vlastně tenkrát se snažil spojit tři velmi odlišné věci, odlišné obory. Bylo to pohled na komunikaci z hlediska sociologického, kdy prostě se zkoumalo, jakým způsobem ti lidé spolu mluví, psychologického, kdy se zkoumaly osobnosti těch lidí, a medicínského, biologického. Tenkrát to nebylo obvyklé, že by bylo někde nějaké pracoviště, kdy by byl tento biopsychosociální přístup. Zejména v oblasti sociologie metody, které byly k dispozici, byly nevyhovující. A tak jsme hledali způsob, co s tím, a jedna z možností byla dána tím, že potřebujeme jemnější rozlišení toho, jak lidé jsou si blízcí, jak spolu komunikují, než 0-1. A tím vlastně vznikla první sociomapa. Jsme v listopadu 1993. Krátce potom, co jsme začali toto zobrazování používat, jsme byli vyzváni k tomu, abychom se účastnili simulace kosmického letu, což je něco, s čím doktor Sikora začal jako jeden z prvních lidí na světě, že simuloval kosmické lety a sledoval, co se tam mezi těmi lidmi děje. To bylo tenkrát nesmírně progresivní. A tohle je další experiment, který jsme tenkrát dělali, ten byl v roce 95, kdy šlo o nějakou 90-denní simulaci toho, že posádka tří osob je doplněna dalšími třemi osobami, a my sledujeme, jak to přeskupí tu komunikaci, která tam je. Jak to změní tu komunikaci. Po těchto kosmických výzkumech následovala celá série výzkumů, které se týkaly armády. Ale začali jsme tehdy přemýšlet, kde všude by to bylo možné ještě využít. A v roce 2003 jsme s panem doktorem podnikli takovou misi, kdy jsme jeli do Spojených států. To bylo poprvé, kdy jsme s tím vykročili ven a měli jsme o tom přednášky, třeba National Defense University a další místa, kdy jsme ukazovali, čeho jsme schopni. A to najednou se ukázalo, že těch modelů nebo těch míst, kde to můžeme použít, je daleko víc. Dokonce i v té diskuzi jsme zjistili, že my se zaměřujeme jenom na určitou oblast, ale že to můžeme rozšířit.
Od toho roku 2003, před těmi 10 lety, jsme jednak se zaměřili na to, abychom byli víc připraveni i z hlediska nějakého softwaru, který by to dobře vizualizoval a zpracoval, ale začali jsme to zkoumat i v jiných oblastech. A také se začalo používat to sociomapování i třeba u manažerských týmů. Tohle je jedno z prvních použití u manažerských týmů. A tady už máme vlastně takovou tu modernější vizualizaci, na které bych sociomapy ilustroval, kdy tady vidíte, že zaprvé je možné sledovat dynamiku. Když máme jeden snímek, tak možná to nestačí, my nevidíme, kam to směřuje. Ale když máme dva snímky, tak vidíme, jestli se ta situace zlepšuje nebo zhoršuje, jestli se lidi přibližují nebo oddalují. Takže tady vidíte, že jestli to můžeme spustit ještě jednou, že komunikace v tom týmu v dubnu 2011 nebyla moc vysoká, o tom mluví výška. Ale zároveň vidíte, jak se někteří lidé přeskupují do jiných částí té skupiny. To znamená, že začínají mluvit spolu lidé, kteří předtím spolu nemluvili. A to všechno můžeme porovnat, jestli je to to, co odpovídá optimální představě těch lidí, té sdílené vizi, jak má ta komunikace vypadat, či nikoli. Během té doby pokračovaly i výzkumy v oblasti kosmu, takže jsme se dále účastnili simulací. V tuhle chvíli už to bylo upřesněno, že to jsou simulace letu na Mars nejdříve. To byla nějaká 105denní simulace letu na Mars. Později vlastně simulace, která odpovídá té skutečné době, kterou stráví ti lidé na cestě k Marsu, na Marsu, kde budou 30 dnů a potom naspátek, což přesněji bude 520 dnů, ale ten projekt se jmenuje Mars 500. A to byl projekt, kde skutečně ti lidé byli pravidelně sledováni mapou, protože u takových projektů, jako je kosmický let k Marsu, si nemůžeme dovolit selhání těch lidí. Na konci těch 20 let my máme v podstatě 4 škály. My nepracujeme s nějakým velkým množstvím dat. 4 škály, které seberete během 5-10 minut a my víme, jak moc jsme z toho schopni odhadnout, když to porovnáme s tou dobou, kdy jsme tam všechno sledovali v daleko podrobnějším obraze. V souvislosti s těmi výzkumy a samozřejmě i se spoustou dalších praktických oblastí, kde jsme zkoušeli sociomapy, tak jsme dostali velké množství dat, které se týkají reliability a validity té metody. Jedna z věcí, kterou zkoumáme, je, co když každý má úplně jinou představu o té krajině těch vztahů. Co když každý odpoví jinak, že někdo odpoví Petr s Pavlem, ty se hodně kamarádi a někdo to vidí úplně jinak a řekne ne, ty jsou vzdálení. Takže jsme chtěli vědět, není to iluze, že existuje něco takového jako jednotná krajina, co když by každý dal úplně jiný pohled na věc, úplně jinou perspektivu. A tak jsme dělali takové pokusy, že jsme se lidi ptali, můžete to namalovat? Můžete, jak to funguje? Vysvětlili jsme, že blízko jsou ty, co spolu hodně mluví. Už u 8letých dětí jsme zjistili, že tomu dobře rozumí. Když jim vysvětlíte, že to není o tom, vedle koho sedí ve třídě, ale s kým se baví o přestávkách, tak jsou 100 ty děti namalovat nějaké mapičky, kdo ke komu má jak blízko. Tyhle subjektivní sociomapy potom dáme dohromady a díváme se na to, jestli je něco společného, anebo se tam jako po každý objevuje úplně jiný obrázek. A to, co zjišťujeme, je, že ty lidi malují zhruba stejnou krajinu. Tu chvíli si řekneme, dobře, ale tak proč potřebujeme sociomapy? No, samozřejmě, že ty sociomapy mají daleko přesnější odhad. Oni sezbírají ty subjektivní sociomapy, to je první výhoda, že tam máte vlastně víc dat, než jenom pohled z jedné strany. Tím pádem to daleko lépe triangulují, je to podobné, jako když někdo vám namaluje mapku a když to máte skutečně přeměřené a vidíte tam reálně ty vzdálenosti. Ale zároveň zjišťujeme, že ta korelace mapy, kterou zobrazíte a těch dat, které máte k dispozici, je velmi vysoká. Pro většinu týmu se pohybujeme nad korelací 0,8 a výš. A to je velmi uspokojivé, protože to znamená, že si to opravdu hodně odpovídá a že v tom jediném obrázku můžete naraz dát informaci o všech těch stazích, které tam jsou. A těch je tam opravdu hodně. Takže když bych řekl, co jsou takové ty věci, které jsme se naučili, tak bych rád
sdílel s vámi takové klíčové principy, které jsme si během té práce osvojili. To první je, že na komunikaci záleží. Druhá věc je, že někdy méně je více a že komunikace je natolik složitá, natolik komplexní, že kdybychom chtěli rozebírat její obsah, sledovat, kdo se kam podíval, pohyby, gesta, tak je tam tolik dat, že nás to úplně zahltí. Další lekce, kterou jsme se naučili, že velmi záleží na způsobu vizualizace dat. Že skutečně některé způsoby, máte stejná data a když je dáte číselně těm lidem, tak oni o tom přemýšlejí, jako proč mi tady vyšlo 3,2 a ne 3, a jakou tam máte směrodatnou odchylku. Ale když jim to zobrazíte jako krajinu, dáte tam barvy, tak je to oslovuje jinak. Když pracujete se sociomapou, tak když to zobrazíte člověku, který je zvyklý mít ta čísla a exaktnost, tak si řekne, aha, tady najednou vidím to, o čem jsme mluvili, co pro mě bylo nepostižitelné a rozumím tomu. Takže je to velmi motivující pro lidi, kteří jsou exaktní a orientovaní na čísla a analytičtí, protože najednou komunikace má jasný tvar, obrázek, někam se to vyvíjí a začne je to motivovat k tomu, aby to měnili. Ale zároveň to oslovuje lidi, kteří jsou zvyklí spíš věci cítit. Protože ono, ve chvíli, kdy tam máte barvy, blízkost, vzdálenost, tak ty lidi spíš říkají, no takhle, já to přesně cítím, jakože on se nám začal vzdalovat a spíš než, že by o tom přemýšleli příliš analyticky, tak hledají způsob, jak si sednout po tomhle workshopu a jak spolu víc mluvit. Další, když zvyšujeme všímavost vůči komunikaci, tak se snižují konflikty. Konflikty jsou výsledkem, tak jako nehody jsou výsledkem nedostatečné všímavosti, dopravní nehody, tak nehody ve vztazích jsou výsledkem nedostatečné všímavosti. A co je další lekce, kterou jsme se naučili, že měnit lidi je velmi těžké. A ty, co by to nejvíc potřebovali, to nejméně chtějí. Ale co jde měnit, je komunikace. Další lekce, kterou jsme se naučili, je, že znát ty týmové členy je něco úplně jiného než ten tým. Protože tam jde o ta propojení, o to, co tam funguje, co tam nefunguje. Viděli jste to na té subjektivní mapě. Přísahám vám po 20 letech práce v této oblasti, týmová krajina existuje. Akorát, že my o tom nevíme, ale tahle metafora v naší mysli je srozumitelná malým dětem. Když je něco srozumitelného malým dětem, tak je to dobrý důkaz toho, že to nevzniklo nějakým příliš abstraktní úvahou a filozofováním, že je to něco, co je zakotveno v jejich prožitku. Existuje něco takového jako krajina vztahu a když si to uvědomíme, tak se v té krajině můžeme dostat tam, kam potřebujeme a zároveň se v ní chovat ekologicky. Vidíte, že i sociomapování vzniklo díky vztahům. Není to dílo jednoho člověka, vzniklo to souhrou podmínek a jejich spoluprací. Takže ještě jednou děkuju, že jste přišli a těším se na zbytek dnešního dne. Díky.